Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a ne investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, jak se dařilo různým akciovým indexům za poslední týden a od začátku roku. Podíváme se i na trh pražské burzy, podíváme se na výsledky jedné společnosti, která dneska reportovala své výsledky za třetí kvartál roku 2022. Podíváme se na to, zda se může propad nebo zatím současný propad indexu S&P 500, případně tedy všech akciových trhů, podobat nějakým recesím, případně právě propadům z minulých let. A potom se na závěr podíváme na update u brokera eToro a podíváme se, zda už mi opravdu eToro daní americké společnosti, které vyplácejí dividendu, daní pouze 15%, co se týká výpisu. Rozhodně doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na to porovnání různých tedy let a porovnání toho, v jaké fázi právě teď jsme. Z let 1973, 2000, 2008 a jak to vypadá za současné hodnoty, co se týká indexu S&P 500. Vidíme tady vlastně dva propady, nebo tady říká se to vlastně zatím jedno Včko, možná bude dvojité Včko, zase půjdeme nahoru a potom možná bychom právě mohli jít dolů, tak jako v roce 2008, 2000 nebo v roce 1973. Uvidíme samozřejmě, jak se to, zda se to tedy stane. Já si tedy upřímně myslím, že teď ty trhy jsou tedy silnější, stabilnější, ale uvidíme samozřejmě, jak dlouho s námi ta vyšší inflace bude, zda se ji podaří skrotit tak, jak tedy centrální banky tedy očekávají a samozřejmě očekávají i státy. Uvidíme, možná jsme teprve v půli cesty, jak to tedy vypadá s těmi lety tedy 1973, 2000 až 2008. Já si upřímně myslím, že možná můžeme jít klidně ještě o 10, možná o 15% níže. A kdyby jsme opravdu šli, tak klidně už se můžeme dostat podle mě na jakékoliv úrovně. Co se týká toho, ale myslím si, že je to dosti málo pravděpodobné. Myslím si, že ano, můžeme klidně jít ještě do těch 10%. Pokud bychom opravdu to určité pásmo ještě to vlastně z roku 2020, což je, nevím teďka přesně kolik to bylo bodů, co se týká S&P 500, jestli 3000 nebo 3200, pokud bychom se tam dostali, tak klidně opravdu může se stát, že půjdeme ještě níž klidně na ty hodnoty z dob covidových, kde vlastně podle těch čísel jsme se i dostávali na rozumné hodnoty, co se týká fundamentálních ukazatelů PE a tak dále. A teď už se jdeme podívat, jak nám tedy dopadly akciové indexy, co se týká porovnání minulého týdne a za poslední rok nebo od začátku roku. Když se na to podíváme, tak skoro všechny čtyři jsou v plusu, kromě anglického FTSE 100 za posledních pět dní. Německý DAX plusu 3,6, S&P 500 plusu 3%, japonský Nikkei 0,6 a FTSE 100 v mínusu, nebo tedy plus mínus na nule. Když se podíváme, jak to vypadá s těmito čtyřmi akciovými indexy od začátku roku, vidíme, že stále S&P 500 je v mínusu 23%, ale už jsme byli i níže, byli jsme vlastně na hodnotách trošičku níže, nějakých 25. Dále německý DAX mínus 20%, tam jsme byli taky níže. Potom tu máme japonský Nikkei mínus 8,6%. A anglický FTSE 100 minus 7,5%. Tam jsme se právě dlouho drželi u té úrovně 0% nebo mírně mínusu, ale bohužel ta situace v Anglii se tedy dosti změnila. Jak to vypadá, co se týká kryptoměn a ETF kopírující cenu zlata a stříbra, kde jsem vlastně ještě chtěl přidat takový vánoční dáček, ale takovou vánoční možnost, kterou můžete dát svým blízkým, samozřejmě o tom se ještě zmíním. Když se na to podíváme, tak za posledních pět dní jsou v plusu
Ethereum plus 3%, Bitcoin plus 2,5%, mínusu ETF na stříbro SLV minus 3,7 a na zlato ETF plus minus na nule. Jak to vypadá od začátku roku? Od začátku roku je na tom nejhůře Ethereum minus 64%, dále Bitcoin minus 59%, ETF na stříbro minus 18%, ale už jsme byli i níže. To bylo vlastně někde tady na nějakých 15%, nebo kde jsme byli. Nejsem si teďka jistý, kde to bylo to minimum, nebo na nějakých 16,50%. A potom ETF na zlato, tam jsme byli taky níže, na nějakých 151 dolarech, teď je to minus 8%. Jak to vypadá, co se týká pražské burzy dneska? Byli jsme ve větším mínusu, teď tedy v mínusu nějakých 0,3. Já rozhodně sleduji, co se týká našich úvozovkách českých společností ČES. Tam jsme dneska byli dokonce na pod 740 korun, což 750 byla jedna úroveň, kdy jsem vlastně v roce 2021 nakupoval. První nákup byl na nějakých 640, potom 750 a potom už na těch vyšších úrovních. A myslím si, že tato částka těch 750, 740 rozhodně budu sledovat. Kdybychom se podívali k úrovni nízké hodnoty k 700 korunám, tak bych samozřejmě něco nakoupil, protože mám ty prostředky připraveny, i jsem si je tam nahrál na FIO, zase, abych byl připraven na nějaký nákup. Samozřejmě sleduji i společnost Colt, českou zbrojovku, Colt CZ Group, kterou jsem vlastně za podobnou cenu nakupoval. Sleduji samozřejmě hodně horlivě komerční banku, ale po té zprávě, že tedy bude hlasování o té speciální výplatě za nějakých 55 korun, dividendy vlastně navíc, tak nám velice pěkně vyskočila a já bych chtěl cenu minimálně pod 600 korun, ale uvidíme, až se zveřejní ty informace, co se týká té speciální daně, tak kam nám daná společnost půjde, ale bohužel nám to tedy, nebo ta informace, co se týká toho, té speciální dividendy, hodně pomohla. Ještě předtím, než se podíváme na výsledky dané společnosti, dneska, která měla právě výsledky před otevřením trhu, tak jsem chtěl přidat ještě informaci, že pravděpodobně budu, protože už jsem si něco naspořil, něco navíc mi ještě přišlo z práce, tak přemýšlím nad tím, že bych si právě nakoupil 1/10 unce fyzického kovu zlaté mince, kde tedy využívám právě obchodníka Golden Gate. Samozřejmě jsou i jiní obchodníci, co se týká marží třeba levnější, já jsem s nimi zatím velice spokojený, je to prostě největší obchodník nejenom v České republice, co se týká drahých kovů, ale dost i v Evropě, takže líbí se mi jejich newslettery a tak dále, všechny informace, co navíc vlastně k tomu, když se přihlásíte do jejich účtu, vám dávají i nějaké školení nebo tedy přednášky, kde právě jsem chtěl říct, pokud byste měli zájem, tak dole pod videem je právě odkaz a pokud byste chtěli koupit někomu z vašich blízkých nějakou investiční minci, zlatou nebo stříbrnou, tak můžete právě přes ten odkaz nakoupit. Pokud právě nějaký ten větší nákup třeba uděláte, tak já dostanu nějakou 1/10 unce nebo 1/4 unce stříbrné mincičky, co si pamatuju, tam byla. Případně samozřejmě můžete kdykoliv jinde, na kterou minci se budu dívat, je to tedy investiční zlatá mince, tady přidáme více, rozhodně budu nakupovat filharmoniku, chtěl jsem nakupovat a ještě vám řeknu proč, vlastně filharmoniku, protože opravdu ona má tady napsáno, že vlastně ta ryzost je skoro 100%, ale kdybyste našli American Eagle, nevím jestli tady je, někde jestli není náhodou vyprodaná, tady American Eagle, jedna uncová, tak když si ji rozkliknete, tak uvidíte, že ryzost toho zlata je pouze 91, protože se tam skrývá 3% mědi a 5%, pardon, 3% stříbra a 5% mědi. Takže upřímně nevím, proč by měl někdo platit vlastně více za American Eagle, jednu unci, než za tu filharmoniku, která je vlastně ze 100% zlata. Samozřejmě je to jiná tedy ražba, jiná jakože značka,
kdybychom se dívali samozřejmě po nějakých botách a tak dále, ale já půjdu cestou té filharmoniky, která má opravdu 100% ryzo z toho zlata. Půjdu samozřejmě cestou nižší velikosti a pravděpodobně půjdu na tu jednu čtvrtinu unce, co se týká té filharmoniky, takže na tuto se budu dívat. Samozřejmě jsou tady i menší velikosti, jak už jsem říkal, 1,25, 1 desetina za 5000, nebo případně samozřejmě tu stříbrnou, která je samozřejmě levnější, stojí 1000 korun, jedna uncová, jestli říkám dobře, tam už bych samozřejmě šel po té American Eagle, tam už je to jasný. Co se ale týká stříbra, tak bohužel nebere se to jako investiční kov, ale jako průmyslový kov, takže je tam vlastně navíc bohužel DPH, co se týká té fyzické podoby. Takže já určitě plánuji toto si jako takový vlastně dáreček, podstromeček, dát vlastně tady tu filharmoniku zlatou, jednu čtvrtinu uncovou minci, takže kdo by měl zájem, tak dole pod videem je odkaz na nákup, co se týká toho obchodníka Golden Gate, takže pokud byste měl někdo zájem, tak samozřejmě můžete. A jdeme tedy pokračovat dál ve videu, kde nám tedy zveřejnila své výsledky za třetí kvartál Bank of America, které byly taky velice dobré, stejně jako Wells Fargo, JP Morgan, kromě těch investičních jako Goldman Sachs a tak dále, tak ty byly o něco horší. Výnosy 24,5 miliardy, porovnání 23,6, co se tedy čekalo. Zisk 0,81, čekalo se 0,78. Tady je dokonce i nějaký krátký komentář, co se týká CEO. Nadále jsme mohli vidět silný organický klientský růst napříč našimi biznisy se zvýšenou aktivitou klientů, která pomohla zvýšit výnosy o 8%. Takže to opravdu zatím vypadá, že ti američtí klienti, investoři, odběratelé, zákazníci jsou zatím prostě stabilní, zatím tu ekonomiku drží, takže uvidíme, jak to dopadne samozřejmě z výsledky dalších společností, co se týká nejenom bank, ale banky právě se říká, že jsou takovými předvojem toho, jak se zatím ekonomice daří a zatím to vypadá, že se té ekonomice daří docela dobře. Uvidíme tedy, které společnosti mají tu konkurenční výhodu, ten moat, jako třeba Pepsi, právě Coca-Cola a tak dále. A jsem zvědavý na ty společnosti technologické, případně pokud bychom viděli nějaké zajímavé propady, rozhodně bych rád nakoupil. Teď už se jdeme podívat na update u broker eToro, kde tedy dnes jsem tedy v plusu nějaké 2,4%. Dostal jsem dokonce i další dividendu, vidím. Měl jsem 101 dolarů, 102, teď máme už skoro 108, takže jsem připraven na další nákupy. Dneska po uzavření trhu má výsledky Rio Tinto, takže jsem zvědavý, případně bych nakoupil, ale jsou tu i další společnosti. Minus kapitálový výnos, minus 13 dolarů, investovaná částka 12 913. Velcí hýbatelé vidíme tady jenom zelené. Teslu už jsem pomalinku i zvažoval nákup, už jak to bylo na té hraně skoro těch 200 dolarů. Alibaba v plusu, Prologis, Stack, NIO v plusu. Teď se jdeme podívat na ten výpis, aby opravdu jste viděli, že už je ta dividenda daněna správně. Takže když přejdeme na výpis, jdeme na dividendy, tady vidíte ještě špatně na, do 3.10., ale když se podívám dál, už je to již správně, 14.10., Mondelez, Realty Income 15%, takže super, je to tedy v pořádku. Jak jsem říkal, znovu jsem vlastně 13. podepisoval ten formulář, dole pod videem, si říkám správně v pátek, jsem vám dal odkaz, takže znovu ti, co obchodujete přes broukra eToro, si ten V8 ten formulář samozřejmě vypište, vyplňte a pošlete ho a věřím, že už vám ta dividenda potom, až vám dojde z amerických společností, bude daněna správně a klidně mi samozřejmě pod video napište, zda opravdu už to všechno šlape tak, jak by mělo. Teď se podíváme na mé portfolio, co jsem vlastně nově nakupoval. Mám tady vlastně jeden pokyn, ten uvidíme, jestli se otevře, nejspíš ne, protože co se týká společnosti Renewables Infrastructure, tak se hodně to posunulo. Ruční obchody, nakoupil jsem vlastně Alphabet, ta je v plusu 3,7 na nějakých 97 dolarech, Očko na nějakých 56, ale už jsme byli níže na 55, takže klidně bych zvážil zase nákup.
Renewable vlastně infrastructure jsem vlastně nakupoval za nějakých 119 a teď už jsme právě výše o nějakých 2 dolary, takže na nějakých 121, 122, takže uvidíme, zda se dostaneme ještě níže a potom tedy Wells Fargo. Takže nové nákupy 14. 10. Očko a Alphabet. Jak to tedy vypadá v mém portfoliu, vidíte, že Virgin Galactic, Alibaba, Nano Dimension stále nejvíce v mínusu, AT&T jsem vlastně nakupoval i jsem zvažoval nákup, Intel jsem rád, že můžu nakupovat už i na eToro po menších částkách, takže kdybychom se podívali k té ceně 25 dolarů a třeba se tam po výsledcích i dostaneme, tak se jako usmívám, tak bych samozřejmě i na eToro třeba nakoupil za jeden za 50 dolarů, ale už můžete nakupovat u eToro, se mi zdá, od 10 dolarů, jestli říkám správně. Plak uvidíme, to jsou ty rizikovější společnosti. Meta jsem taky plánoval, že nakoupím, ale už nám poskočil z nějakých právě 124 dolarů na 132. SoFi jsem nakupoval, Verizon taky i jsem zvažoval. Warner Bros. Discovery to chci odprodat, až se dostanu na nulu, snad to někdy bude. 3M, to si myslím, že se bude držet na těchto úrovních, protože stále se tam vleče bohužel s nimi ten soud. Dollar nám taky pěkně poskočilo, už jsme zase nad 90 dolary. Metro taky, Walgreens taky i po výsledcích, Alphabet zase na 100 dolarek, proto si myslím, že po těch 100 dolarů opravdu vynikající cena. Rio Tinto uvidíme dneska po výsledcích, tedy vlastně zítra, dnes po uzavření trhu budou výsledky. Rio Tinto nám poskočilo, ale i tak za tuto cenu si taky myslím stále po těch 60 dolarů je to dobré. Microsoft sleduji, chtěl bych cenu k 200 dolarů, nejlépe 200. Berkshire jsem nakupoval, jsem vlastně viděli, o Tesla jsem se zmiňoval. To tu máme dál, Coca-Cola mi přijde prostě drahá. Pfizer jsem nakupoval na FIO. Pepsi mi taky přijde dražší, i jsem na Pepsi. Wells Fargo už udělal vlastně aktualizované výpočty vnitřní hodnoty, takže se máte na co těšit, za jakou cenu bych nakupoval. A co tu máme dál, poslední plusové pozice, nejlépe na tom ExxonMobil, ale ten nám trošičku klesl, Ford stále po 12 dolarů, American Express, kde mám opravdu ten nákup nízký, jenom za 120 dolarů, tak ten jsem chtěl taky odprodat, vidíte, i Aflac mám, asi ten nákup nízký, jenom za 50 dolarů, taky jsem chtěl nakoupit, ale taky se dostal tedy na výšší úrovně. Ještě se podíváme na to, jak se dneska daří různým akciovým indexům, teďka aktuálně, takže celosvětově je na nule, Dow Jones 1,5 plusu, S&P plus 2,3, Nasdaq 2,8, Bitcoin stále pod 20 tisíci, Tesla v plusu 6%, Apple v plusu 2%. Jak to ještě vypadá se společnostmi, které mám na watchlistu zde na eToro? Takže když se na to podíváme, tak třeba ASML je v plusu 3%, Abbott Laboratories to vlastně tento týden bude mít výsledky v plusu 2%. To se teď General se pomalinku dostává k té ceně, kterou jsem i já, vlastně za kterou jsem nakupoval. Alphabet 4% skoro, Southern Copper Corporation plus 3%, Wells Fargo plus 2,5%, Ratinka plus 3,4%, Pfizer taky plus procento, vlastně za tuto cenu jsem podobnou nakupoval, ale už jsme byli níže, za nějakých 42 něco nebo 43. Walgreens 1,7, Intel plus 2, Dollar dneska plus 4, dneska pěkné nárůsty, Rio plus 4, takže uvidíme, pokud ty výsledky budou špatné, tam si myslím, že klidně můžeme vidět klidně pokles o 8-10%, takže uvidíme, zda bychom se dostali zase k 50 dolarům, případně pod 50 dolarů. Tu máme dál, Microsoft plus 3,6, Simon Property Group plus 3%, Avalon Bay Communities plus skoro 3%, Renewables Infrastructure plus 2,6, Stack plus skoro 5, Plug plus 5, Nano Dimension plus 3,9 a já jsem vlastně za 2,50 se mě zdá nakupoval, jestli říkám správně, NIO plus skoro 7, Meta plus 4, Alibaba plus 5, SoFi plus 5, Bank of Nova Scotia, ale stále je na velice pěkných cenách pod 50 dolarů plus 2%.
To je tedy z dnešního videa všechno, podívali jsme se snad na všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Klidně napište, zda jste nějakou společnost minulý týden nakoupili a za jakou cenu. A společnost tento týden budete sledovat, co se týká výsledků. Případně pokud byste chtěli na nějakou jinou společnost než tu, kterou mám v portfoliu, udělat výpočet vnitřní hodnoty, tak taky můžete napsat dole pod video. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno. Důležité pro nás dlouhodobé investory je právě v současné době, kdy nám ty trhy klesají, tak nepanikařit. Vidíte, že jsem já v plusu minus 1300 dolarů, vy jste třeba méně, třeba jenom 500, 300 dolarů, nebo jste dokonce v plusu, případně někdo z vás má rizikovější portfolio, ale věří těm společnostem, tak je ve větším mínusu, ale pokud jsme si ty společnosti vybrali opravdu kvalitně, věříme jim, tak bychom dané společnosti prodávat neměli, měli bychom jim věřit i nadále a přikupovat je v případných právě takovýchto poklesech. Protože když jsme je chtěli za vyšší cenu, proč bychom je neměli chtít právě za tu nižší cenu. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.